Chybí vám povídání s přáteli a možnost sdílet to, co aktuálně řešíte a prožíváte? Mám pro vás tip. Pojďte do naší online kavárny a sledujte tam nový pořad o biznisu pro všechny podnikavé lidi. Startujeme už zítra, ve středu 8. dubna v 17.15 a povídat si budeme s 6 podnikateli z nejrůznějších oborů právě o tom, jak se jim pracuje a žije v téhle době koronavirové. Sledujte nás na webu livesignal.tv. No a určitě to nepropásněte. Těšíme se na vás.